metrový a moři, podívej se, ale vidíš. Já to vidím, Miloši. Viděl to? Viděl, no. Já nevím, co ty tam odsaď vidíš, ale... Já všechno. Jak jsi to naučil, tohleto? To je dlouhodobý uchu, to není... Jak asi do... Od, tak od... půl roku? Jako, dva roky jim sem házíme, oni nechci, amurci. Dva no. roky jim sem házíme a půl roku je krmím z ruky. A normálně na zapácání oni připlavou? Normálně na zapácání připlavou. A všechny druhy, jo? Bez rozdílu. Jenom kapři a muři, samozřejmě dravina se nejede, jo? Dravině je to úplně uprdele, co si tady tak kapři žerou. To chápu, no. A máš asi takový přehled, jako kolik tady těch ryb je v tom rybníku? Jo, nějaký, jo. Ty fadu. Amorek, pěkně, dáme mu takhle, nabídneme. Je. Yeah. Hele, podívej se, ono to je takhle dlouhý. Ty vado. Ale dáme ten listáček. Už jde, znova jo? Si jde kousnout. Mě hryznul do ruky. Au. Kde ho máme listáka? Ten je nejlepší vždycky. No jo. Ty vole. To není možný. To není možný. Pán. To je cirkus, to je snad není možný. Neryzejte mě z druhé strany, ale ryzejte to tady odsadím si to lidi. Pěkně se ukažte. Ty vole. Pojď. To je úžasný. A ty hubičky, jak je tam cvákají u toho chlebíčku, je. Yeah. No. Nenechává to náhodě. Tak, pejte. A teď sleduj, vole. Teď sleduj, hle. Tam hodíš jeden, vole, a sleduj se. Na chviličku zmizí pod hladinu a je po něm, vole. První, který ho se ho podaří ťapnout, vole. Tak, pojďte tady. Mají teď to zábavičku s tamtěmi.